Já se víc nehrám. No, první fotka se mi docela povedla. Jak jsi říkal, Další! Nesmíš to vyplednout. Pasujeme tě na Oktavána. Kdybyste někdo měli v očích, tak to bylo No, tak jdeš tak voda i na toto lího. Hilda! Hladná voda, co bude? jo? Já jsem chtěl zadu domů. Poklekni. Poklekni. Máš to na sobě. Je tady voda, kdyby někdo potřeboval. Další! Jste jim dávali jídlo. Je tady voda potom nebo pláchu. Hezky platí. Jo, oni to pěkně no. Nesmrdí, to minulý rok to smrdilo. Pasujeme tě na Oktavána. Máro, co to natáčí, ty natáčíš tam není. Teď tady! Když tak voda jo, takový spray, tak Čau. mají na vodu, teda na vodu, na hlavu a bez toho. Ještě tohle. Další. Z toho jsem výborný fakt s tobou. Poklekni. Pasujeme tě na Oktavána. Děkujeme. Na sebe pišeme. Co to je? Snažili se. Co to pálí? To má. Počkej, šerpa. Tak, asi oktáva. Oktáva. Jsem Oktáv. Dojel si k nám, je to dobrý. Tak, potom Tady je papání. Jsem chtěl jít jenom z poslední. tak, pasujeme tě na Oktavána. Já ti udělám ještě šerpu. Je tam voda, ale možná chvilku počkej. Půjďte. Tak. Ale to vypadá, že tak poklekni. No tak to jim už rozhodáte vůbec, to byla. Jenom se lízí, to rádi. Si líznou. Jenom se lízí, ať víš tu chuť, ale rozhodně to nekolikej. A pasujeme tě na Oktavánku. Pálí. Ale to ti vypálí. Pořádně mi to děláš. Máš počepičku. Kájo, děkuju. To jsem děkuju. Počkej, už dostala na to Počkej, ještě dostaneš medvídka. Pasujeme tě na Oktavánku. Já ti dám ještě šerpu. Dobrý. Akorát těch balerínek to muset smeť. Baru. Mlčím. Já jsem se neumiloval. Mě dopadne hlava. Já jsem dělala No.
Nechtěla bych znova. Pasím tě na oktavánku. Ale jsou z toho krásný fotky, jestli vás to uklidá. Víte, jak se to zastupte. Má úplně bílý vlasy, Počkej, já tě ještě dám takhle čerpu. Co bylo v tom jídle? To Vicky vypadáš. Já vypadáš taky krásně. No, vypadáš to, to by se malilo. Ale takže jsem každý. Další. Ať jestli nás vidíš. Pasujeme tě na oktavánku. Pasujeme tě na oktavánku. Němka chce. Dobrý den, daj zadarmo. Jednu klínovou. Je to špatně. Začalo oficiálně. Tam to bylo úplně trapný fotky. Vicky, Tak odlehni. to vidět, že na tomu pustí za prvý. A jiným já se pustí a prostě domů půjdu, jako. Tak otevřeme. Ale já taky budu baviš člověk. Hele, my jsme si brali si, kde je. Pasujeme tě na oktavánku. Ještě budu. Hele, my jsme si brali si kde je. Buď jak někdo běží, nebo jak tady někdo žere. Úplně trapný to bylo. Ale to nás je. Pasujeme tě na oktavánku. Ty už dám šerpu. Jaká nádhera. Poklekni. Já jsem vytávala těsto z boka, bylo to moc příjemný. Teď chceme fotografie. Jsou úplně trapný fotky. To je chutné, ale je to dobrý. Kakao, poklekni. To mi nám z lítosti dali koupit. No to je fakt dobrý. Odvážně, já jsi to snědla. Ale tohle není dobrý. Jo, takhle, Pasujeme ty tě jsi na to kakao. oktavánku. Já myslela, že myslíš tohle, co z toho ročníku. To fakt není. Tak jsi říkala. Počkej, ještě dám šerpu. Co ty tady prostě koukáš? Natáčíš to. Ale byla jsem vážná, pojď. S tím bleskem, jo. No. Že to máš blesk. Že je potřeba ten blesk. Já to nemám blesk. To si děláš prdel. Že mám vyplej.
Krištof. Počkej, tady, pojď k nám ještě, klekni si. Já mám jako vodu fokou, tam přičkej. Bez šerpy, tak další máš na šerpu. Další. Tak si potřeb a poklekni. Taková nucená šikana. Tak, prosím tě, na oktaván. Poslední! Toho Janíčko! Ty vole, nechtěl bych jít poslední, ty vole, kam. Poklekni. Dostaneš úplně special porci, jako jo. Tak, vypadá. A jsi odvážná, já jsi šla poslední. Tak. Prosím tě na oktavánku. No, mám exkluzivní záběry. Myslím, že to taky můžu proběhnout. Tak, a my jsme se motoráti. No to pojď dáme fotku z dálky a točení z dálky. Profesionální. 47. Předveď se nám. Ty se nám předveď. Chceš vidět žížalku? Chceš vidět žížalku? Jo. Jisté, co? Krásné. Profesionální záběry. Já točím, Vilda fotí. Jak jsme tam, tak Ale nedonesli jsme to třeba, prosím tě, a hodil do kabelky, jak jsem si to dávala tam tu kabelku.